Víte, taková bolest je cítit, taková bolest, jak stále říkáte, touto pandemií to neskončí. A to navzdory skutečnosti, že OSN již připustila, že jsme v tomto boji prohráli více než miliony mrtvých, více než 30 milionů nakažených a že je třeba se sjednotit. A co tu je? Ten pocit. Ale jaké pak sjednotit se? Podívejte se, Karabach, lidé proti lidem a jaká nenávist, silnější než kdy dřív. Pak také, co se děje v Bělorusku, co se děje v Americe a za nimi jsou miliony, jsou za nimi miliony lidí a poslouchají je. Ano. To jsou jejich vůdci. Svět samozřejmě padl dolů. No a Izrael, oni nemohou přijmout jednoduché řešení. Z toho mám pocit, že jsme nebyli zavřeni v bytech, v pokojích, že nás ten virus nevyděsil, rozumíte? Nárok jeden k druhému jsou silnější než cokoliv jiné. To je šokující, co to je za vlastnost, jak s ní pracovat. Toto je další fáze egoismu. Skutečnost, že stále méně věnují pozornost důsledkům, které údajně hrozí. Ohrožují mě, ohrožují ostatní, nezáleží mi na tom, necítím to, co můžu dělat. Ale já necítím odpovědnost, to znamená, musí nastat v mozku nebo v srdci nějaký konkrétní zvrat, chci tomu rozumět. Bible říká, co nevykoná mysl, vykoná čas. Ptáme se, jakým způsobem urychlit proces rozkrytí zla. Proč? Aby lidstvo mohlo říci svému egoismu dost, už mi nevládneš, odděluji se od tebe, toto jsi ty a toto jsem já. To je významné. To je bod zlomu, chápeš? Jak to udělat, jak si uvědomit, že mě pořád vede? Ráno vstanu a cítím, že mi poručí vstaň, jdi tam, udělej to, posaď se tak, po celou dobu mi velí. To znamená, jak je psáno, musím se přiznat, že jsem jeho otrok, že? Ne, to nepřiznávám. Začínám to chápat a začínám se proti tomu bouřit, protože vidím, že pro mě v zásadě nic dobrého nechystá. Musíme se nad egoismus rozhodně povznést. Jen proto, abychom nedovolili naší přirozenosti dál nás vést. Tak to už nemůžeme žít. Můžeme tedy hovořit o egoismu a člověku, že egoismus je to, co s námi kroutí, obrací nás a tlačí a v podstatě sráží do propasti, ale obyčejný člověk bude schopen takto uvažovat? Bude nebo ne? Pokud mu to vše budete znovu a znovu vysvětlovat, nakonec toho bude schopen. Na jedné straně vysvětlení a na druhé straně rány osudu. V tom je naše naděje, že? Jak jen to jde, pořád vysvětlovat my. Na jedné straně vysvětlení, aby bylo pořád před jeho očima, neviděl by, nečetl by nic, ale nadešel čas, dostal ránu a najednou prozře. Nebo začne horečně hledat, co mám dělat, jak se problému zbavit. A tehdy začne vidět, poslouchat,